vždycky ukončujeme. V červnu letos jsme začali. Letos jsem se vám ani nenadrala na začátku. To je báječný, aspoň si vás budu pamatovat. Vážení přátelé, potřebujeme CDčko. Jo, v pohodě, tak čisto, tak to byla jenom taková interní záležitost. A teď vás chci poprosit o jednu věc. Vy tady na prostředku jste zvyklí, že se vždycky tak jakože podřepete. Pojďte paní, no hlavně si nerozbíte hubu, holky, s těma pivama, je to v pohodě. Tak. A v každém případě si myslím, že už to znáte, že vy, co sedíte tady, tak si sedněte i takhle dole, protože je to nejlepší. Zase ať o vás se děti nikdo nerozbije hubu, víte, to nebude tak jednoduchý. Ale já mám takový vtipný začátek, protože Rátovo krabice to nebude, nebojte, nešlo to zvednout. Ale v každém případě, chtěli jsme s vámi jet přes Prahu, nejde to, protože je tam petice a nemohlo by se hrát. A neviděli byste krásné umělkyně, tak to nejde, že jo? Takže jedeme prostě mimo Prahu a jak to stačíme, tak se pak ještě obrátíme někde k Jiráskovou mostu. To je taková technická. A jinak, já tady mám takovou krásnou povinnost, milou, mám tady Aničku. Aničko, pojď. Někdo to tady se mnou musí odmluvit. Ani Face Med Hasan. Come on. Možná mě ani nepoznáš, protože já jsem dostala krásný obrázek. Když tady byl pan majitel lodi, pan Lácha, tak když jsem byla v kanceláři, tak tam měla svoji dceru. Anife Hasan Ismet. Ano. Stále ještě Vyskočilová. Stále, tak já jsem myslela, že řekneš stará Vyskočilová. Tady máš něco. Zubečer, já jsem zrovna teďka polikala tam buršta, takže vlastně vůbec neslyším. Rozumíte, takhle jsem to držela v rukách. Úplně krásně a ona mi říká, prej, koho si volala mimochodem? Tebe. Jo, ne, prosím vás, dejte to taky. Jako tamto. Já jak to nemám v ruce, tak jsem nesvá. Děkuji, že jsi mi to dala mně. Jo a já chci teda ještě, vážení přátelé, já chci teda ještě podotknout, abyste teda zatleskali, ne, že bych byla ješitná, jestli jste viděli, že jsem si s tím dala práci a vytáhla jsem učitelku Evu, jo? Děkuji. Už to je 10 let. Já jsem si myslela, že ona je uklizečka, ale to je úplně jedno. Mě vypadá jako uklizečka, podívejte se. No to jsem, ale k tomu se ještě dostaneme. Já od tebe musím dál, protože ty jsi svině hubená, to je nemorální prostě. Taky ten lunární kalendář mi stojí hodně prachu, víš? Aničko, jako? Ale já ti ukážu jednu věc. Já jsem to nedopověděla, tak dcera pana majitele této lodi byla v kanceláři a říkala svojí mamince, ta paní, co je v kanceláři, je taková zvláštní. Tak si představte, že jsi s tím dala práci a nakreslila mě krásný obrázek, než jsme vypluli. Tak to jsem já a napsala tam hezky Libor. Takže podívejte se, jaký ty děti mají představivost. A kolik je let? Člověče, asi 8. Já myslela 18. To už by si neštrejkla se mnou teda. Ale vážení přátelé, já tady mám Aničku z takového úžasného, krásného důvodu, protože my jsme letos ano. Měli dernieru po 11 letech. Já musím říct, jo, prosím vás, na mě dneska se nekoukejte, protože já vypadám jako chlap. Je to pravda, jakože vlastně Karapes říkal, že jsem docela... No máš ocas velký, to jsme si všimli, to zas... Ano, ale protože říkali, že bude strašná zima, že nebude vytepleno, tak jsem nevěděla, co si myslí. Tady je předmetný, tady je tak vytepleno, Anička. To vůbec nemusíš řešit. Tady je normálně o 15 stupňů víc, než za loděj. Já jsem to podcenila, že jo? Tak jsem si už vzala kalhoty a košily. A teď mě tady tak horko, že vlastně nemám šaty. Se ti nedivím. Tak vypadám hrozně. Já se velice omlouvám za to, ale teď skoč tam. Neomlouvej se, podívej se na ty ostatní, prosím. Já mám nádherný vtipy o těch vyteplených mimochodem, abyste věděli. A to neřeknu, dětka, abyste měli ten program. Můžu říct? Znáte ten vyteplený jak... Počkejte. Já jsem věděla, že tě nemám na nezvojtila. Jak, já znám několik, ale řeknu tenhle ten, jak dva vyteplení chytí lupiče, znáte to? Ne. Kecáte. Tak,
dva vytepliny chytí lupiče, jak něco krade. A jeden říká tomu druhému, říká, Ríšo, volej 158, ať si toho hajzla seberu. Puh, že se nestydíte takhle krást prachy, pane, prosím vás. A říká, kluci, prosím vás, nepustili z vězení teďka, nevolejte tím policajtům. Ne, Ríšo, já ti říkám 158, nebudeme se tady dohadovat, že se nestydíte, že se nestydíte. Kluci, prosím vás, já jsem tam ukradl 50 tisíc, já vám ty všechny prachy dám. Ne, my se nenecháme přemluvit, Ríšo, 158 a konec. Tak kluci, když se nedáte říct, tak mi vyřešte prděl. Ríšo, prosím tě, nevolej, pan chce vyjednávat. Jsi začala dobře. Jak přišel ten pán k doktorovi s análním problémem a doktor si nám vyknul tu gumovou rukavici, začínáme opravdu dobře. A teď začal vyšetřovat a teď něco nahmatal a teď to vytáhl a on říká, probá, vy jste v té prdeli měl růži. A on říká, bezičku, doktorku, to je pro vás. Ale, takže vážný čas. Jsem ráda, že máte představivost. Hezký. A nebo tak... to znáš ještě, když jsi u těch vyteplených. Ne. Kluci, vám se to bude líbit dneska ta plampa. Počkejte, to je dobrý skore. Jak ten jeden ťuknul na svého partnera, který se zrovna koupal a říká, ťuky, miláčku, nezlob se, že tě ruším, já jenom žičičku vodičky. Jo, to jsem, jenom žičičku. A za chvíli zase, ťuky, miláčku, nezlob se, že tě ruším, jenom žičičku vodičky si vezmu. Říká, můžeš mě říct, co se děje? Nic, rochňáčku, rochněj se dál, jenom nám hoří kuchyňka. Takže, vážení přátelé, vyteplení už máme za sebou. A co jsi chtěl říct s tím divadlem? No, já jsem chtěla říct jednu věc, protože mě je teda velmi líto, že tady není můj kamarád Radek, který... Ať už si políbí prdel. Který žije s mojí sestřenicí a on dělal, dneska my jsme teda do pěti do rána pařili, hezký to bylo, a ráno dělal ztracená vejce. Tak já jsem se těšila, že je tady konečně najde. No najde, nebojte se, najde. Tak já jsem právě takhle chtěla přejít k tomu, že my letos jsme měli premiéru po 10 letech. Dvakrát za sebou, protože byla tak výborná ta hra, ano, že vlastně... Protože jsi tam byla ty a já. Ano, proto. A Stella Zázvorková. Ta už tam není. Ta už to nestihla. Ano. Ale v každém případě... Anička udělala takovou dobrou věc, protože nám bylo tak velmi líto se rozloučit s touto hrou, která se jmenuje Patřičně chlapci, bude se vám to líbit. Někteří už jste viděli Tanec mezi vejci. Ano. Já ještě jsem netancovala. Ano. Ale radši půjdu. Takže Anička prostě je velmi schopný člověk a patriot a ona koupila práva na tuto hru a my vlastně letos začínáme opět s Tancem mezi vejci. Ano. A budeme to prosím vás mít. Představte si to. Já už to budu říkat jako, že jsem Češka, protože mám české občanství. No vypadáš. Že jo? Já ze Smíchova to znám. No. Ano, dost často, já tam taky bydlím tam na Praze 5. Ale prosím vás, představte si, že my Češi, nějaký Němec, suchylák, starý dědek, kupuje prosím vás... Takový bordel je na mé vlasek. Já jsem se líbala, prosím tě, mezi květinama. A nějaký dědek, suchylák německý, kupuje po celé Evropě kostele. A ty kostele vždycky mu prodají někde v kraji městě a on je odsvětí a z toho udělá nákupní centra. A představte si, že my Češi jsme mu prodali kostel přímo v centru Prahy. Takže vlastně my jsme ho odsvětili. A ty jsi patriot? Ano, jsem patriot. Nemám tady tu českou vlajku, jak vypadá česká vlajka, nevím, to je jako. Ale, jako pivo? No, to si dám za chvilku. No, to je nahoře. Nerozumím, ale to je jedno. Ale já prostě jsem řekla, že v tom kostele udělám divadlo. Takže na posledním patře, Michalský kostel, prosím vás, to je reklama taková, jenom lehka. Takže v posledním patře jsme udělali divadílko nádherný, já jsem to tam otevřela před týdnem, jsme měli premiéru a na podzim v září budeme mít svoji vlastní premiéru v tom divadle. Ale prosím vás, příští týden, jestli uvidíte ve Top Staru náhodou, že jsem bordel mama, nejsem bordel mama, jo. Já jsem, protože divadlo nehrajeme, že máme
letní prázdniny. Divadelní. Ale ano, samozřejmě. Divadelní prázdniny, herecké divadelní prázdniny. Myslím, že jenom všichni se dozvěděli, že už jsi vdaná zase, jsi tršárajka. Nejsem vdaná, prosím vás, já si ho nechci vzít, já jsem jenom dělala reklamu nějaký svatěvní šatu, to je úplně jedno. Ten frajer mě nechce, já ho chci, on mě nechce, ale to nějak dopadne. Ale... To je bohatý jako rád. Prosím, kde? Máme nový parkety, to je pravda. Prej máme nový parkety, pořád. Ale jenom chci říct, že prosím vás, oni udělali, že jsem bordel mama. Nejsem bordel mama. To, že se tam svlíkají na její holky a to, že pak ten uchyl s tu holku si někam domluví a půjdu, to není můj problém, ne? Jako, já mám slušný podnikání, kde holky budou se svlíkat a budou tančit tak a budou ukazovat takhle holčičky, že jo. Kurvy prostě. Žádné kurvy. To jsou umělkyně. No počkej, umělkyně jsme my. No, on, no, já nejsem žádná kurva, já jsem umělkyně. Já jich mám, takže, pod, já jich to, mám pod palobí plno těch umělkyň, teda. To já jsem jich viděla. Takže já skončím, prosím vás, vy začnete. Zlato. Mráčkové, my začneme samozřejmě, ale vy se ještě napijte. Rozkročme to. Vlastička nám přijala trošku pozdě, tak musíme počkat, až si udělá ksicht, jo? Takže, vážení přátelé, jestli už jste vlastně někdy viděli zadeního světla, bude to dlouho trvat. Ale my dole, jo, žádný vyteplení dolů nechoďte, protože my nebudeme vlastu vyhazovat? Honit. My budeme nahánět jenom, tak. Takže, Gráčkové, krásnou plavku s Crazy Gary, s námi šílenými bohyněmi. Aničko, to běhni, vrať to, víš, jak pravoutky lidi strašně. No já doufám, že se nevidíme naposledy. Takže krásnou plavku a já tomu dávám pár minut. Dáme si třeba 20, plus minus. Tak já už jsem krásná celý den, já to stihnu. Tady. To si fakt nemohl vybrat lepší místo. Ne, že máš klid na ten svůj sport. Těl tu kouši, co jsi to vzal za deku, a můžeš přestat čistit s tebou mluvím. A proč jsme vlastně nejeli v červen? V ideálním světě můžete ženu vypustit. V reálném světě musíte občas vypustit vy. Fernštok. I muži mají své dny. Just
Já vím, že jste všichni u mě strašně zvyklí, že jako chlastám. Máme tady spoustu přátel z Rikatáda, z Vetešárny, já nevím odkaď, odšať. Ale prosím vás, já bych jenom chtěla vysvětlit hned na začátku, proč se začalo se mnou, jo? Protože já nejsem alkoholička. Nevím, co je na tom k smíchu, já mám jenom větší žízeň než normální lidi. A teďko se na internetu objevila nějaká frnda, která dá pivo za 3 vteřiny, 7 setin něco, já nevím, jak se jmenuje ta další pičovina za tou čárkou. Já mám pořád 6,25. Já jsem se dneska rozhodla, že ten jako rekord zlomím tady. Na parníku. Už jsem jich dala 10. A jako vteřiny jsem pořád jako nezlomila. Ona se ta svině ukládá stejně jako celulitída tam, kam člověk nepotřebuje. Ale já musím teďko opatrně, jako až po 15. vtip pivu už nemůžu udělat takhle. Že ono by se to vrchem vrátilo, jo? Jaká je nálada dneska odpoledne? Já jsem se sem nesrala až ze Žižkova pěšky. S 3 kuframa, že jo? Abych si říkala... Takže se tam se podruhé jako blbá, hluchá blondýna. Jaká je nálada dneska? Až se ve mně dítě hnulo. Chtěla jsem říct prostata, protože tu svině mi nechali, protože se nedá odstranit. Ale koukám, že tady bude dneska veselo. Holčičko, ty už jsi dopapala, vy. To je obě. Jsem z tebe úplně zmatená, jako Goro před Tokiem. Ale miláčku, jestli budeš žrát jenom maso a budeš nechávat chleba, tak budeš vypadat jako Sofia Monstrosi. To je taková ta transka, která když se nalodila, tak jsme klesli o 40 cm ke dnu, víš? Takže to si musíš vyřídit s maminkou. Musíš opatrně, nesmíš žrát jenom maso. Ale musíš i jako cereálie a takovýhle věci. Vy zase máte tu blbou stranu, já jsem vždycky ta jediná blbá, která se zapomíná otáčet, ale točila jsem se, ne? Seru na vás, ty vole. Ahoj! Ty vole, ty lidi mě tady vepředu tak baví. Já si to, ty vole, já si to zkusím ještě jednou s příchodem. Počkej. Zaskáču, tobě zaskáču. Co vy vzadu? Pro vás už skákat nebudu.
že by mi vypadly Venušiny kuličky. Jsem tam kráva dneska 2 hodiny dávala, než jsem se šla ty schody, tak ty svině 3x vypadly. No, tak. Máme co pít všichni? Koukám, že ta... Kdo řekl, že ne? Já jsem, to mi nemusíš říkat, jsem vždycky v pohodě, jako. Tak, já si myslím, že slečna Madonna, která přijde po mně, oni vždycky to nejhorší dávají na začátek, takže musím začít já, pak hnedka slečna Madonna. Ale slečna Madonna se úplně zbláznila, ona se rozhodla, že stvární Daru Rollins. Ona taky řídí tak blbě, jako ona. Tudle jela po Smíchově na 3 kolce, srazila 3 pejskaře. Ale já bych vám jí sem teďko hrozně ráda pozvala za vašeho obrovského aplauzu, který si teď naskoušíme. Vole. No jo, tady jsou holky z finančáku, no tak to se dalo čekat. Co má? Jo, tady jsou ze sociálky. Jak jsem to poznala? No, protože ty vole, ty úplně vypadáš úplně jak ze sociálky. Oni všechny ženský, který pracují za sklem, pošta, sociálka, tak mají takovej kamenej výraz. Já bych tam rovnou napsala neklepat a nekrmit. Když se mě zeptáš, jak jsem to poznala, já mám doma chameleona. Ten je celý den zavřený v terárku a taky takhle blbě se tváří. Akorát jemu jde jedno oko nahoru, druhý dolů, jo? Já jsem si to snažila řešit u veterináře a řekli, že jsem blbá blondýna, že prý je to normální. Tak my si ji teďko pozvem, dámy a pánové, za vašeho bouřlivého aplauzu. Omlouvám se, kluci, dostala jsem strašnou žíze. Oni holky za to berou peníze, já to dělám jenom pro chlast. Takže dámy a pánové, nevím, jestli se to hodí říct dobrý večer, dobré odpoledne, dobrou noc, dobré ráno. Mám vás všechny ráda, no všechny ne. Úplně všechny. Ahoj z Crazy Goddess, slečna Madonna! Ty vole, to nebylo pivo. Je to zmožné, že už to věš, opozmej film, věc nestihneš. Můj nízký tlak zára by mě zvýšil. Hej, nestresuj ve pokoji lež, doktor je na cestě, bude tu něž. Nikdo by to schopně, že moment zablíží. Srdce mi puší, tělo tuší. Yeah.
To máš mít někde úplně jinde. Prosím tě, Mariana, dej mi ten můj bordel. No dělej, aby ses neposral. Je, lidičky, já nevím, jak vám je strašný vedro. Takže vás tady všechny zdravím na našem 7. parníku Tyrš a přeji vám všem krásné dobré odpoledne! Ty jsi stoupl na nejhorší místo, ale mám výhodu, že přede mnou nebyla Vlasta, takže jako... Kdybych tě líbala po Vlastě, už bych měla plnou držku třpitek, takže si a pořádně se zapni, všecko ti leze. Tak. Cože? Ty jsi velmi všímavá. Já se, no teď co na to podívej, prosím tě. To je batát, tohleto. Ne, přátelé, nic, jak se máme? Tady ta pravá strana je trošku erohoidní. Jak se máme? To je skvělý, takže vy vůbec nechlastáte tam nahoře, vy jste pěkný svině, vy jste úplně střízlivý, přátelé. Já jsem řekla nahoře. A protože já jsem slušnější než je Roxana Primery, protože to je strašná děvka. Ona tady schází s tím pivem, až tady bude pryč. Já se, holky to stopovaly, prý to trvalo 20 minut, než vypila jedno pivo. Tak nevím, komu ho vypila, ale já mám taky strašnou žízeň. No chci, ale já tohle nepiju, protože bych měla takový kozy, jako máš ty, a to by bylo v prdeli, děvejko. To je špatně tohleto. Já takovýhle kozy, který nejsou na podprsenku, ale na kosmodisky, abych to fakt jako nechtěla. No teď se na ní podívejte. To jsou vemínka. Podívejte se na to, přátelé, to je... A ty si ještě sedneš takhle, to tady vytlemíš všechno. Ale zase podívej se, jak se ti tato vyzáblá svině směje. Podívej se na ní. No joký ježíš, tak se z něj hazí takovým podprsenku, aby tam bylo něco vidět. Ale... Hele, ona oproti tobě bude mít jednu obrovskou výhodu, až jí bude 50. Nebude muset nosit podprsenku, protože když to pustí, tak je táhne vrásky na držce úplně všechno. Na rozdíl od tebe, která budeš muset platit plastiku, děvenko, víš? Takže asi tak nějak. Dobře. No, já jsem přemýšlela, že tady... Ne, nebudu tady dlouho, protože dlouho tady bude vždycky Roxana Primery a dlouho tady bude Vlasta, takže... A ty, aby si se z toho neposrala. Ještě nic vtipného jsem neřekla, prosím tě, děvenko, no. Tak si skovej tu svoji lacenou kabelku, nebo co to máš. Mám nejradši tyhle cny. Dobře, přátelé, tak jak jste se těšili aspoň na parník? Koloušku. Já jsem si všimla, že to začíná být na 6:45. A protože byla před... No nekoukej na mě takhle, protože tak a krásně líbá, teda to musím uznat. Ještě líp než támhle ten můj kadeřník, který ho tady mám dneska. Ale to jsem říct nechtěla. Prosím tě, jenom o tvé jméno. Michal. Míša. To je hezký, ty takový mazlivý. Ukázala tě Roxana Anešku? Ty nejseš na Anešky. To je dobře. Tak ty budeš můj dneska. Protože víš co, ona mě, já jsem slyšela, jak ona mě tady svině drbe, vy jste to slyšeli určitě všichni taky. Přátelé, holky, patološky, dejte bacha na to, aby tady neudělala pro vás jako v rikatádu, protože teda skutečně nevím, kdyby tady udělala pro vás a přicucla se tady k podlaze, tak nevím, co by odsud odnesla, to bychom vystupovali asi ve strojovně, jo? Ty se směješ, v rikatádu si odnesla takhle 3 metry koberce domů. Takže tak do ní, do mrchy. Ale hlavně si teda před Roxanou Primery chraňte pivo, protože ona není na chlapy ani na ženský, ona je strašně imunní. Navíc tady má manžela, takže musí být slušná. A já, protože jsem tady dneska solo. Je tady taky nějaká slečna solo dneska? Co, Raduno? Která? Ta kozata. Já mám ráda malý prsa, víš, takový akorát, jak se říká, do ruky.
Ty, já jsem zase radši na blondýny, víš, když to vezmu takhle. Ty jsi taky pěkná svině, viď? Podívej se na to. Ty jsi horší, než slečna Vlasta, čověče. Já se tady nějakou krásnou ženskou určitě pro dnešek najdu. A mám tady děti. Ahoj, holoubci. Ke komu patříte? Tebe já si pamatuju od loňska. My jsme se tady spolu líbali, pamatuješ si to? Ale broučku, je to pravda. Ty, to je tvoje přítelkyně, tak to nemůžeš říkat před ní, že jo, ale... Víš co, a to je dobře, že se za to stydíš, protože holky nejhorší je, já to říkám pořád, říkám to, jsi sednout někam, čověče, nečum. Kdyby se aspoň táhla něco pro mě, tak jako chápu, jo, ale... Co to piješ? No tak vidíš to, tak to seš... Červený je dobrý na krvinky, bílý na sračku, takže to jsem ráda, že pijete červený. Tak hele, přátel, co k někam sední, čověče, už taky. Hele, kdo máte co pít, pojďte, pozvedněme číše. Ty máš hovno pít, koukám. A víte, na co si připijem? No na dnešek, přátelé, na vás! A všichni, kdo máte co pít, tak hezky do dna. No já jsem to moc neměla, tak... Ne, Hradiště. Já jdu z Hradiště, přesně, já se omlouvám. Já totiž miluju poděbratky, takový ty domácí míchaný poděbratky. Čuchni. To není pití, to je lék, to je z Moravy. No tam toho je víc, nejenom prosím tě slívka, počkej, a proto se to jmenuje poděbratka, víš? Takže kdo by měl chuť na pravou domácí patologickou poděbratku, protože holky dělají na Bulovce na patologii, tak můžete přijít, protože oni tady mají celou zásobu, celý kanistr holky na vás. Ty vole, to bych odešla jako Roxana, počkej, jako ne. Je to strašně. Jo, nechcete někdo ochutnat, když už to mám v ruce? Vy jste všichni normální, tak... Dobře, nic, přátelé, já jdu do hajzlu, aby jsme... Ahoj! Já jsem se tě nevšimla a ty jsi dneska celá v růžovém, naše druhá Pamela Anderson. Nic, jinak samozřejmě zdravím tady všichni známé, jsem ráda, že jste přišli, že jste si udělali dneska čas, že jste se vysrali na to jít někam do města, na nějaký Avon pochody a na tyhle ty věci. Ačkoliv já jsem koukám, že tam nahoře jsou holky, vy jste tam byli kvůli Roxaně, protože Roxana potřebuje peníze na kozy, tak... To ještě nevíš, že bez toho trička dneska skončíte, děvenky. To jsi slyšela, víte, já budu taková svině, že vás tady svlíknu. Ale k tomu ještě přijdem, to je strašně dlouho a... Přátelé, až po desátý. Mně to vůbec nevadí, že jsou tady ty dvě děti. Já jsem to říkala, on tady byl minule, tamhle ten hošíček tady byl loni. Skutečně. A on tady byl s jinou slečnou. Jo, tak se poserte, zdravíme ze Bří Odru. Čau, vyšlejšky! Je oni tam... To čumíte, co? Tak čumte. A ještě jdou špatným směrem, blbci, no, pochopíte to? To je nejhorší tohle. A tamhle zraněný cyklista, nebo to spíš vypadá na cyklistku. A bruslař. To je bruslař, ježišmarja, to radši ani nekoupíte. To už není ani bruslařka tohleto. Přátelé, nic, k vám se děti dostanou později, abych tady nebyla na úvod dlouho. My se posuneme dál, protože je to strašně dlouhý. Doufám, že tady Vlasta nebude moc dlouho kecat. A já si sem teďkon pozvu tvoji obrovskou konkurenci. Protože na přelomu 70. 80. let, když zpěvačka nebyla blondýna a neměla takovýhle kozouchy, nebyla zpěvačka. A ty se moc nesměj, ty do toho dorosteš. I když máš tady taky konkurenci, tamhle tu slečnu vzadu, víš ta, co má ten vytoní šátek na krku, to je můj sponzor. Takže když tak na tebe koukám, ty bys úplně taky mohla přidělat třeba Samantha Fox. Ty bys na to měla ty vnady, ale my si sem pozveme mladší dámu, další členku dnešního večera, slečnu Jessiku, která doufám má tady někde i svého krásného přítele, kterého teda nevidím. A to nevadí, protože přátelé, my se přesuneme dál, posuneme se dál, slečna Jessica přichází jako nádherná, sexy to není ona. Dobrý večer, nechtěla jsi jít na bar náhodou? A dala bych si kávu, děkuju. A... Ahoj, paní! Nejbacháč si, prosím tě, nezlomí. Je tam cyklista před tebou, tak koukej radši čum na cestu, ty krávo, jo? Tak,
to je nejhorší, tohle takhle sledujou ještě. Ty vole prasa, rozumíš, to mají šmejdi zadarmo tohle. To vy tady jste platili takových peněz, abyste se sem dostali. Držku si rozbitý krávo. Tak. A my se posuneme dál. No a ještě koukejte, se tam se dějou nějaký orgie. Chlapeček má rozkročený nohy. Ježiš ty vole, kam jsme to přijeli sami. Ahoj! Tady teta Madonna. Ale ví, která bije. Zdravíme pejskaře, maminky na mateřské dovolené. A koj pořádně, vystrž tu kozu hezky. Mlíčko, takhle a tyhle ty věci. A cykly. Ježiš, to jsou hezký, koukejte tamhle ty dva. No, kluci, koukejte! A stejně to jsou nějaký buzny, protože jsou dva, jsou stejně oblečený. To je nejhorší tohleto. Ale nic, já jsem tady mluvila o tý... O kom jsem to tady mluvila vlastně? Ty už nevíš. A o slečničce sice přesně tak. Nic, přátelé, jdeme do toho, je tady krásná, úžasná sexy slečnice. Saško, neser mě. Krásná sexy slečna Česika, která přijde... Říkala to jméno. Jessica, prostě tohle mi dej. Tohle mi dej taky. Slyšel Jessica!